představíme vám náš nový horolezecký tým Tosser, The Official Singing Rock Climbing Team. Členové týmu se jmenují Zlaťák, Filip, Váška, Oliver, Ježek, Johanka a Lentilka. Náš tým je tvořen z profesionálních horolezců, ale už máme poněkud zastaralé vybavení. Proto bychom potřebovali nějakého sponzora. Chtěl bychom navázat kontakt se společností Silvinkro, která vyrábí špičkové horolezecké vybavení. A jako náznak přízně jsme si zakomponovali jméno společnosti Silvinkro do našeho názvu.